Město Otrokovice ocenilo v rámci Dne učitelů pedagogické pracovníky. Pastelková mateřská škola otevřela dveře veřejnosti. A v Otrokovické průmyslovce si studenti vyměnili role s učiteli. Dobrý den, vítám vás u sledování dalších aktuálních zpráv televize Otrokovice. Dnešní zpravodajství bude spíše takovým školním vysíláním, a to také proto, že jsme si připomněli Den učitelů. A to je tradiční termín, kdy město Otrokovice oceňuje učitelky a učitele z mateřských, základních a středních škol i volnočasové pracovníky z Domu dětí a mládeže Sluníčko. Slavnostní akce se uskutečnila v Otrokovické besedě. V ocenění pedagogové zastupovali školu mateřskou, 4 základní školy, střední průmyslovku a gymnázium. Vedle pedagogů získali ocenění také 2 volnočasoví pracovníci Domu dětí a mládeže. Je to takové milé setkání, zvláště když starosta je bývalým kantorem, takže se setkávám, a nejenom já, samozřejmě i vzájemně se kantoři setkávají, ti, kteří působí v Otrokovicích. My jsme pozvali už 2. rokem také školy, které nezřizujeme my jako město, ale kraj, protože oni patří k nám, mají tady nezastupitelné místo, protože vzdělávají děti otrokovické a z obcí, které jsou z našeho ORP. Jo, takže my jako obec s rozšířenou působností kooperujeme právě s těmi školami základními z přilehlých obcí. Já jsem jenom zmínil v úvodním slovu to, že bych chtěl trošku koncipovat to úvodní slovo jinak než v minulosti, s tím, že jsem se snažil vysvětlit nebo popsat akce, které město Otrokovice dělá pro učitele, pro žáky, pro děti, pro školy, a nechť oni sami posoudí, jestli si město váží jejich práce. Já si myslím, pod odezvy, kterou jsem měl, že oni to takto vnímali. Takže vnímali to, že město má své kantory rádo a že bude se snažit rozvíjet školství nejen v Otrokovicích, ale na celém Otrokovicku. Já musím poděkovat všem učitelům, kteří byli dnes oceněni, takže jim taky gratuluji. Samozřejmě i těm, co nebyli oceněni, vážím si té jejich práce strašně moc, protože to jsou ti první, kteří vychovávají tu naši generaci. Samozřejmě, ta základní výchova je na nás, na rodičích, a všichni rodiči by si mluvili, že škola nevychovává, ta taky, ta vzdělává a v druhé řadě vychovává, ale ta výchova má být na nás, na rodičích, takže já jim chci ještě jednou všem učitelům, nejenom co byli oceněni, opravdu poděkovat za tu práci, za tu svatou trpělivost, protože ta dnešní mládež, věřím, že nemají to, ty děti jsou někdy trochu rozverné, že to jednoduché nemají, takže já si opravdu těch práce strašně vážím. A jak se říká, že být učitelem je poslání, tak já bych doplnil, že myslím si, že i nyní je to řehole, takže všem učitelům ještě jednou děkuji a ať to vydrží a ať prostě se těm dětem dále věnují, protože bez nich by to nešlo, protože to vzdělání, vlastně tu přípravu do života nám opravdu ti učitelé dávají, takže vážím si toho moc, děkuji. Logopedie mě zajímala už od mých začátků, kdy už jsem učila. Protože jsem viděla kolem sebe, jak děti špatně mluví, tak jsem si udělala 2letý kurz na vysoké škole v Olomouci, studium logopedie a surdopedie. A pak jsem přišla sem do logopedické třídy na mateřskou školu Hlavní Trávníky, kde v logopedické třídě působíme individuálně na každé dítě zvlášť, protože v poslední době velmi přibývá děti, které mají špatnou výslovnost. Je to možná díky tomu, že se neustále děti málo hýbou, nekomunikují v rodinách, hledí na televizku, na počítače a nemají možnost ani přístup ke komunikaci. Dneska je taková ta činnost jenom sedavá, nemají tolik možností, tudíž i rodiče někteří tolik času, hlavně ti podnikatelé, málo se dětem věnují a potom je to na dítětech vidět. Práce mě velmi uspokojuje, hodně mě těší, když dítě, které je tady 2 roky, jde do základní školy a umí všechny hlásky a dovede krásně komunikovat. Učitelství jsem se dostal vlastně tak, že jsem začal studovat na střední pedagogické škole, protože jsem už od mala měl vlastně k tomu blízko, říkal jsem si, že by to mohlo být něco, co mě bude jednou bavit. Tím, že jsem vlastně studoval
tu pedagogiku a už jsem tomu měl hodně blízko, tak jsem si řekl, že budu pokračovat dál. Mým původním cílem bylo vlastně učit na druhém stupni, ale díky vlastně tomu, že jsem se, dá se říct, nedostal na tu vysokou školu, tak jsem si našel místo na prvním stupni a ve školní družině. A nějak mě to chytlo, tak jsem si řekl, že ten první stupeň by mohl být vlastně takový lepší. Myslím, že nakonec jsem udělal dobře, že jsem si vybral správnou volbu. Baví mě na tom vůbec ta kreativita, to, že můžu předat dětem nějaké ty nové zkušenosti, že můžu být nějakým jejím vzorem a vlastně je posouvat dál. A vlastně ta práce je jiná než ostatní v tom, že jsou tady ty děti a že vlastně se snažíme udělat z nich správné lidi a prostě být pro ně nějakým příkladem a snažit se je dostat co nejdál. Na gymnáziu jsem se rozhodovala, jestli tedy pedagogickou fakultu, a ještě jsem tak trošičku koketovala s něčím, co se týká předpovědi počasí, a tak ten zeměpis tam taky hrál hlavní roli, no ale nakonec děti zvítězily, takže jsem se přihlásila na pedagogickou fakultu. A protože jsem měla ráda jak ty přírodovědné předměty, tak hlavně jazyky, tak nakonec zvítězilo to, že jsem se přihlásila na jazyk a na zeměpis. Velice prosté a jednoduché, protože jsem začala učit v Napajedlích, to byla taková moje první štace, byla jsem tam velmi spokojená, byla to bezvadná škola, ale hnedka po roce jsem přešla sem na Mánesovu školu. Zůstala jsem jí věrna vlastně až do dneška. Krásné je to, když se něco daří, když se práce daří, když máte takové vnímavé studenty, jako tady ty třeba, kteří pracují a kteří se chtějí vzdělávat, tak to člověka jako povznáší teda, to je takové slovíčko nadnesené, ale to dělá tu radost. Když se dílo daří, tak bych to řekla. Už jako malá jsem říkala, že budu paní učitelka nebo paní doktorka a nakonec si myslím, že se na mém rozhodnutí podílely úžasné paní učitelky, které jsem měla na prvním stupni. No a tou další věcí je to, že mám hrozně ráda děti. Bez toho se to asi opravdu dělat nedá. Ta práce je úžasná, krásná, naplňuje mě. Každý den je jiný, je to vlastně, není to stereotyp, pořád se něco děje, děti nás překvapují, ať už pozitivně, anebo třeba negativně, samozřejmě to k tomu také patří. Na druhou stranu je to práce velmi náročná, vlastně vyčerpávající a myslím si, že mi dá zapravdu asi každý z mých kolegů, protože většinou se lidé představí, že učitel učí a vychovává, nicméně v osobě jednoho učitele vlastně se sejde velké množství rolí, to znamená je učitel toho svého předmětu, ale je taky třídní učitel, může být uvádějící učitel, má spoustu funkcí, například výchovný poradce nebo metodik prevence, řídí metodické sdružení, předmětovou komisi a tak dále a tak dále. A já říkám, že v neposlední řadě je taky administrativní pracovník, protože pořád něco vyplňuje, sepisuje a je to prostě práce krásná, ale na druhou stranu taky moc náročná a myslím si, že někdy neměřitelná a taky asi stále úplně nedohodnocená. Já jsem vždycky chtěla být od malička paní učitelka, takže tady toto prostředí je pro mě naprosto jako ryba ve vodě. A po škole jsem pracovala 2 roky v pedagogicko-psychologické poradně, ale tam to bylo takové málo akční na mě. No a 4. rok už jsem tady a nemůžu si to vynachválit. Než jsem začala pracovat jako školní psycholožka, tak jsem se spousty školních psycholožek ptala, jak vypadá typický den. Velmi často mě říkali, že nic takového neexistuje a já jsem to nechápala. Teďka to naprosto prostě věřím a naprosto s tím souhlasím, protože jeden den tady létáte jako motýlek, druhý den, nevím, v pátek jsme měli polonézu, kterou jsme taky s dětskama nacvičovali 5,5 roku, do toho jsou tam nějaké individuální konzultace s dětmi, s rodiči, vedu skupinku předškoláků, je to neskutečně široké ten záběr. Práce se třídou, stmelováky, adapťáky, je to různorodé. Ta různorodost a přesně takovéto akce, jako pohádková škola nebo jako polonéza, protože tam vidíte naprosto jasně hned ten výsledek, což u té psychologie není až tak velmi časté, protože tam si můžete říkat, jo, možná to někdy časem za pár let bude mít nějaký efekt na to dítě nebo na toho rodiče, ale tady vidíte ten výsledek zrovna. Takže tady takovéto akce mě baví úplně nejvíc. Vždycky jsem si chtěla vybrat práci, ve které bych pracovala s lidma,
A v podstatě během studia jsem došla k závěru, že to asi bude učitelství, takže jsem nakonec skončila učitelství matematiky a chemie. Baví mě práce s mladými lidmi, kteří mě víceméně neustále nutí udržovat se nějakým způsobem v kondici, jak ve sportovní, tak celkově, a udržují mé myšlení, řekla bych, stále mladé. Tato práce je pěkná mimochodem také v tom, že mezi svými bývalými studenty mám spoustu kamarádů a přátel, se kterými se vídám neustále a na které vím, že se mohu spolehnout. Všem svým studentům bych chtěla popřát, aby si zvolili práci tak dobře, jak jsem si zvolila já, aby je celý život bavilo to, co dělají. Já jsem začínala vlastně studovat na gymnáziu v Otrokovicích, kde se mi asi nejvíc líbil tělocvik, a proto jsem chtěla jít hlavně na fakultu tělesné výchovy a sportu. Do Bratislavy jsem teda šla nakonec, no a musela jsem si vybrat nějaký předmět, tak jsem si vybrala angličtinu. Ale ani jsem nějak netoužila potom učit a tak dál. Prostě pro mě byl směrodatný první sport, lyžování a prostě další sporty. No a nakonec to dopadlo tak, že jsem začala učit na gymnáziu tady v Otrokovicích, pak jsem přešla na průmyslovku. No a nakonec jsem teda skončila tady a z tělocviku jsem přešla úplně totálně na angličtinu, takže tělocvik už vůbec neučím. Teď už je to trošičku takové náročnější, protože ti mladí, ač si myslím, že angličtinu budou vždycky potřebovat a pořád to jako nechcou pochopit. Baví mě asi to, že se mezi mladýma lidma, to je asi to nejpodstatnější, a baví mě i ty jejich úspěchy, že vidím, že třeba se dostávají na vysoké školy, že pracují prostě v různých zaměstnáních jako po vysokých školách, a to je asi to, co mě naplňuje jako na této práci. Mě nikdy nebavilo to učení od stolu, říct, otevřete sešity, dělejte, co je tam napsané, opište, přepište, vypočítejte. A tady právě ta práce mi připadá strašně různorodá. Každý den je úplně jiný, neopakuje se vlastně jedno a to samé. A jakoby děti, které mám na starost, které učím, oni vstupují do toho života s určitým handicapem a není to pro ně jednoduché. A takovým tím mým cílem, tou snahou je vidět na té jejich tváři úsměv. Já nevím, jestli je dostatek času, ale my jsme včera byli na zoo, mini zoo ve Zlíně na Jižních svazích, a když opomenu tu složitost cestování s vozíkama, s kočárama, v dopravních prostředcích, plno lidí, tak jsme přijeli pak do dětského domu, kde mají takové mini zoo, to jsou tam terária, drobní živočichové, a když potom vidíte to dítě, které má ty neobratné ručičky, nemůže pořádně sedět a ono se dokáže dotknout hada, ten had se mu sví v rukách, nebo pohladit agamu, jo, tak radost v těch dětských očích, to je prostě to, proč já považuji tu práci, že má smysl a že ji ráda dělám. Je to už hodně let, co jsem začala vůbec působit jako tedy učitel nejdříve. Potom jsme byli asi že metodici, vychovatelé a teďka pedagog volného času. A to mě zaujalo nejvíc, protože volný čas je prima. A mě to baví, a baví mě to v tom, protože já si vlastně celý život hraju, což je úplně úspěšné. Sem tam teda je přehršle papíru, ale z toho se dají udělat vlaštovky, takže tím se taky můžeme pobavit. A já jsem v obrovském, parádním, fantastickém týmu jednak svých kolegů. Tady na domě dětí Sluníčko. Potom mám fantastické lidi kolem sebe, a to jsou prostě, to je zřizovatel, tam je to prostě zase o té jiné dotaci. Takže mně se to tak krásně všecko snoubí, a pak rodiče, to je taky fantastická skupina lidí, spolupracujeme, vymýšlíme nové akce, takže já jsem naprosto, bych řekla, spokojený člověk. Mě baví to, že člověk nemusí nějak něco předstírat nebo že přehrát. Mě hlavně baví pro ty malé děti, třeba jak bývají karnevaly, bývají diskotéky. Tam opravdu člověk může přijít a být přirozený. Mívám velký problém s trémou, ale vždycky tady ten problém s trémou u těch malých dětí okamžitě pomine.
protože pro mě to během chvilky přestane být nějaká práce, něco, co dělat musím. Pro mě to začne být zábava, něco, co opravdu dělat chci. Já tam chci být na tom jevišti, já chci si hrát, chci něco ukazovat, chci tam pro ně dělat šprýmy. A myslím, že tady tohleto i na těch táborech. Častokrát hráváme nějaké scénky, předvádíme něco, ty děcka zapojovat do těch her, táhat je do těch aktivit, aby si to prožili, aby to nebyla jenom hra, běžím tam, vezmu míček, přinesu ho zpátky, aby zatím nějaké to pozadí. Tady tohleto mě na tom baví nejvíc. Prožívat ten příběh a prožívat ho s nimi, prožívat s nimi něco. Den otevřených dveří se konal v základní škole Mánesova. A jak už je na Mánesce zvykem, mohli si rodiče vyzkoušet, jaké to je opět sedět ve školní lavici nebo se zúčastnit výuky cizích jazyků. Tradičním tahákem pak byly ukázky prací ve vyhlášené animační dílně. O den otevřených dveří je mezi rodiči tradičně vysoký zájem. Není totiž mnoho možností, jak nahlédnout do výuky dětí a v některých případech se přímo výuky také aktivně zúčastnit. My jsme tentokrát připravili den otevřených dveří trošku netradičně. My jsme chtěli, aby to bylo pod heslem Děti učí rodiče, takže ve všech třídách jsou aktivity naplánované tak, aby se i rodiče zapojili, tak snad to proběhne. My jsme tu rodiče už trošičku zapojili, ještě hry nachystané máme, tak uvidíme. No a jinak jsme připravili program podle toho, co nás ve škole baví nebo co nám jde, takže celé dopoledne máme rodilého mluvčího připraveného na návštěvníky, pak jsme nachystali ukázku volitelných předmětů, protože atraktivní jsou animace a přírodovědný seminář a rodiče se můžou jít podívat i do kuchyňky. Nachystali jsme odpoledne ve školní družině, nachystali jsme odpoledne ve školním klubu, tak uvidíme, jestli návštěvníci buď až do odpoledne vydrží, nebo odpoledne ještě přijdou. A den otevřených dveří po druhé, tentokrát však v pastelkové mateřské školce na Trávníkách. Do nejnovějšího zařízení v Otrokovicích se přišli podívat desítky rodičů i s budoucími předškoláky. Nechyběly zajímavé hry i nabídka občerstvení přímo ze školní kuchyně. Pro některé děti to bylo první setkání se školským zařízením. Pro rodiče zase možnost nahlédnout do prostor, kam budou svěřovat své ratolesti. V obou případech odcházeli všichni spokojeni a to i proto, že učitelky v pastelkové školce přichystali pestrý program. Mohou tady také ochutnat pomazánky, které vlastně děti tady v průběhu školního roku normálně konzumují. Mohou se podívat na vlastně na prostory našich mateřských škol, nejenom že vlastně jsou jakože otevřené, máme velké prostory škol, ale mohou se také podívat a seznámit se s paní učitelkami, které tady vlastně učí ve školkách. Tak jsme si tady pro rodiče nachystali určité informace, které je zajímají, také drobné dárky. Mohou se zeptat na otázky, které je zajímají v rámci vlastně vstupu dětí do školky, také co by děti měly umět. Také, jak už jsem chtěla říct, tak se nám tady velké plus, co se rodiče ptají, tak je spolupráce se základní školou i s parlamentem základní školy. A to už jak třeba žáci 9. tříd nám chodí dělat mikulášskou nadílku, nebo děti žáci prvního stupně nám chodí přečítat pohádky před spaním. Den otevřených dveří byl pro pastelkovou školku příležitostí představit rodičům i dětem zajímavou technickou novinku. To se jmenuje Magic Box, je to něco ve stylu vlastně promítání, projekce, na kterých můžou děti využívat různé hry, můžou také samozřejmě se na tom můžou pouštět různé vzdělávací programy, hry a paní učitelkám to dopomáhá při jejich práci. Je to taky velký trend, je to mezi dětmi hodně oblíbené. Takže to využíváme hodně ve své práci a nejenom můžeme to využít třeba i v kroužku logopedickém i anglickém. Den učitelů si ve střední průmyslové škole v Otrokovicích připomínají zábavnou formou. Právě pedagogové se totiž na jeden den stanou studenty a do jejich vlastních rolí se převtělí sami žáci. Že je při obráceném vyučování spousty legrace, asi není potřeba připomínat. Studenti se do role přísných kantorů převtělili velice rychle a nečinilo jim to žádné problémy si na své dočasné žáky pořádně posvítit. Přesto si výměnný den učitelé radostně užívali.
Měli jsme hodinu origami, teď jsme měli hodinu myslivosti, ještě nás čeká hodina vaření. Je to pěkné, protože samozřejmě my se snažíme jim všechno to, co oni nám dělají po celý rok, vrátit, takže atmosféra ve třídě je velmi družná, velmi hlasitá, ale aspoň žáci vidí začetoho loket. Přípravy nám celkově trvaly asi 2 týdny. 2 týdny jsme sepisovali, jako kdo bude učit, kde budou třídy. Dělali jsme rozvrh a podobné věci, které se musí zařídit, aby škola správně fungovala. A pro naše učitele jsme si připravili ke dni učitelů nějaké drobné občerstvení, kafe, můžou si vytvořit jako vlastní jednohubky. Ten učitel uděláme každý rok, tím pádem vlastně máme pro ně nachystané různé, třeba myslivost, teď mají ohledně myslivců, pak tam vlastně dělají ty jednohubky, jak jsme říkali, a baví nás to hrozně, protože to děláme každý rok a vlastně díky tomu oceňujeme ty učitele za to, co pro nás dělají. A jedna neškolní aktualita na závěr. Na mimořádném zastupitelstvu města Otrokovice byla schválena dlouho očekávaná rekonstrukce městské sportovní haly. Podrobnosti prozradí přímo starosta města Jaroslav Budek. Ve čtvrtek 23. března zastupitelstvo města rozhodlo o zahájení revitalizace městské sportovní haly. Dá se říci, že tato revitalizace měla svou historii, protože my jsme ji zmínili vlastně ve volebním programu uskupení 3 stran, které dnes vedou město. Chtěli jsme to udělat trošku jinak, než možná v minulosti se dělo. Chtěli jsme navázat vztah k uživatelům, kdy společnými silami jsme chtěli vyřešit tady tuto revitalizaci. Možná začátky byly trošku rozpačité, nicméně my jsme se setkali jak s uživateli, to znamená se sportovními kluby, které využívají aktuálně městskou sportovní halu, kde jsme předestřeli, jak si představujeme revitalizace a dostavbu městské haly. Problém je samozřejmě takový, že každé to sportovní odvětví potřebuje možná jiný povrch, takže nejprve jsme měli nějakou představu o povrchu, který by byl v této hale. Ty první odezvy byly takové, že ve většině případů vyhovovalo, nicméně ten názor se vyvíjel a v následném období došlo k situaci, že se vlastně uživatelé sešli a rozhodli se, nemůžu říct většinově, ale zase v podstatě všichni, že povrch, který se jmenuje Konipur, je ten, který by požadovali všichni. No, tak tam jsem rád, že jsme se dohodli tedy na tom povrchu, protože to byl v podstatě téměř jediný problém, který tam nastal. Nicméně zastupitelé měli trošku problém s rozsáhlostí té stavby, protože jsme uvažovali o západní části, o přístavbě, kterou jsme pracovně nazvali atletická hala. Nicméně tím, že se všichni dohodli na povrchu v té hlavní části, tak jsme zjistili, že tedy ta přístavba z té západní části je vlastně nepotřebná, takže jsme víceméně zlevnili celý ten projekt zhruba o 20 milionů korun, čímž jsme vyhověli zastupitelům, kteří měli problém s objemem finančních prostředků, který by řešil právě tuto akci. Takže došli jsme až k závěru tedy toho 23.3. a většinově jsme rozhodli o zahájení této stavby. Mě trošku překvapilo, že někteří zastupitelé, kteří jsou sportovci, anebo alespoň mají veřejně prohlašují, že tedy podporují sport, toto nepodpořili. Takže nicméně jsem rád, že většinově k tomuto rozhodnutí došlo a jsem rád, že vlastně v nejbližších dnech bude zahájena akce, to znamená revitalizace a vlastně přístavba z té jižní části
která bude řešit problémy haly, to znamená umístění sportovců, umístění rozhodčích a dá se říct si prostor pro diváky, který zase bude v té hlavní části. Takže já se už moc těším na klaudaci celého tohoto projektu, kterou očekáváme nejpozději koncem ledna příštího roku. A to byla poslední zpráva. Já se s vámi těším za týden opět na viděnou. Přeji vám krásné jaro.